Rozpočet města Kinčperka je v letošním roce hodně pro investiční. Zhruba třetina financí půjde na několik důležitých akcí. Dostane se i na řadu menších projektů. 2016 jsme dokončovali práci, které jsme dělali samozřejmě za vlastní peníze. Tam jsme investicích byli zhruba za nějakých 8 až 10 milionů korun. No a na letošek 2017 jsme dobře šetřili a využili jsme i přebytky z minulých let, které máme. A v současné době máme připraveno investice zhruba necelých 21 milionů korun. Co když si vezmete, že v rámci rozpočtu mě. Máme 60 milionů, tak je zhruba jedna třetina finančního objemu rozpočtu na investice, což si myslím, že je velice dobré. Loni se například dokončila parkoviště v ulici Jana Jiskry za 300 tisíc nebo v ulici Sokolovská za 650 tisíc korun. Veřejné osvětlení v ulici Nádražní stálo 875 tisíc, v Okružní 315 tisíc a na Hřbitově 542 tisíc korun. Další 100 tisíce stály opravy chodníků u pivovaru, v ulici Jekátila nebo na náměstí Slovenského národního povstání. Peníze šly také na další rekonstrukci domu číslo popisné 191, kde se v letošním roce plánuje provoz pekárny a cukrárny nebo veřejného VC. Největší projekt, který v loňském roce město uskutečnilo, je projekt Třešňovka. Rozdělili jsme to na čtyři fáze a ta první fáze už byla vybudována loni, což byla kompletní kanalizace. To znamená jak dešťová, tak splašková. My jsme to museli vyřešit a dobře jsme to vyřešili s tím, že vlastně de facto tu ulici jsme odlehčili. Tu letu, Tyršovou ulici, kde vede tato kanalizace, s tím, že původně měla být vedená do ulici Káha Borovského a tam jsme zjistili, že se nám schází vlastně už tři větve a při deštích a větších problémy s tou kanalizací nám dolí té kanály, prostě zaplavuje se to tam podobně. Takže jsme to vyřešili tak, že jsme udělali odbočku z Tyršovou ulice a udělili jsme ji do ulice Tuhláské a v ulici Tuhláské jsme potom udělali s tím, že vedle vede suchý potok, takže k kanalizace kanalizaci jsme do suchého potoka a a tu splaškovou jsme připravili do kanalizace, která už je v této ulici a je z kapacitní nározem, tam Rou a 400, tak jsme to na ní napojili a je to připravené právě na tuhletu fázi. Tato první fáze si vyžádala 4,4 milionu korun. V letošním roce se chystá fáze druhá, při které se vybuduje komunikace přes tuto lokalitu. Nebude zatím do asfaltu, ale jen zpevněná, aby lidé, kteří si koupí stavební parcelu, mohli začít stavět. Letos má také dojít k zasíťování celého území. Celkově si letos Třešňovka vyžádá 8,3 milionu korun. Ceny téměř dvou desítek parcel budou pro zájemce atraktivní. Vývoj jde dolů, původně bylo zhruba nějakých 1250 korun za metr čtvereční, podle projektové dokumentace, po hotovení těchto dvou fází, které máme připravené, to vypadá na to, že se dostáváme zhruba kolem tisíce, možná až pod tisíc korun za metr. No a jak bude vývoj dál, tak samozřejmě uvidíme. Je tady možnost, možnost nějakého financování, ale je to otázka potom domluvy zastupitelů a vedení města s tím, za kolik budeme nabízet, ale říkám, v současné době ta cena vychází zhruba kolem tisíce korun. Dalších 13 milionů město investuje do zhruba 20 nejrůznějších projektů. Já jsem v první fázi, protože jsem říkal, že těch věcí je tady hodně, oslovil občany, aby na našich facebookových stánkách, aby se vyjádřili k tomu, co bych tady chtěli v městě zlepšit. No a tyhle ty podklady jsem si vzal a ve spolupráci s majitkou odboru jsme je dali dohromady a z toho vzniknul právě plán investic na rok 2017. Mimo tuhletu lokalitu Třešňovka jsou zde další samozřejmě některé cesty a silnice, které máme připravené. My to musíme trošku kombinovat s tím, že majetek, který máme vložený v pod kanalizace do vodohospářské společnosti Sokolovská, tak jsme udělali to, že jsme požádali a říkáme, my budeme letos zpravovat tyto silnice, pokud je možno zkontrolujte si kanalizaci a pokud je možno dejte do investice a opravte nám ji. Ta spolupráce funguje velice dobře a na základě toho máme připravenou nový povrch v ulici Zahradní která se byla dohromady, tam je zhruba 3,5 milionu korun. Naopak se pozdrží investice do ulice Prokopa Holého, kde probíhá nové územní řízení kvůli odvolání některých účastníků. Okolo 2 milionů půjde do dětských hřišť v areálu zdraví, u zprávy majetku, ulici Petra Bezruče a obci Liboc. Půl milionu půjde na veřejné osvětlení, které je ze 30% ve městě dožilé. Milionu korun se dočká i výměna skleněné fasády kina u restaurace Skleník, včetně zateplení. Investice budou směřovat i do obcí Chotíkov, Liboc nebo Štědrá.